Zdar, čekám na šrámu a mám takové tušení, že asi nepřijde, protože jsme byli domluveni na 7:30. A v jedno ráno jsem měl zajímavý telefon, když jsem rozuměl asi každé druhé slovo, nebo spíš každé páté. Přijeď, grillujem. Tak nevím, no. Uvidíme. Jinak jedeme do Staříče na otevření nového pump tracku, který pořádá Mára. Čau, Máro. No a počasí zatím nic moc, ale to je objednaný. Tak jestli ho naberu někde toho dobytka, tak pojedeme. Tak jsem ho našel. Koho? Šrámu, tebe, vole. No, tak, opilý ho. Jo, jsem ho. Z lůžka jsem ho musel vytáhnout. To není pravda, včera jsme slavili narozeniny, vole, akorát. A... Z vratky jsem musel uklízet. Radši jdem do Staříče. Tak vyjedem, zdar.